Dobrý večer, je tu vůbec první vydání pořadu Co na to ministr. Třikrát do měsíce, vždy ve středu v 21 hodin, vám nabídneme názory šéfů rezortů. Jak si vedou, co považují za své priority a jak zařídí, aby právě jim svěřené ministerstvo vzkvétalo a všechno, co mu patří. Na to se budeme na CNN Prime News ptát. Jako první, kdo přijal pozvání, je ministr zemědělství Lidovec Marek Výborný. Dobrý večer, pane ministře, díky, že jste dorazil. Krásný dobrý večer a je mi ctí, že rezort zemědělství je tím prvním. Máme spolu premiéru. Pane ministře, sledujeme si s tou nervozitou tu debatu ohledně úspor škrtů na ministerstech, tedy ptám se na rovinu. Ty vaše slíbené úspory platí? Samozřejmě, že ano, je to závazek koaliční. Já jsem ještě jako předseda poslaneckého klubu KDU ČSL u těch jednání byl a když jsem se stal na konci června ministrem zemědělství, tak se samozřejmě hlásím k tomu, co jsme slíbili v rámci koaliční dohody, nebyla jednoduchá a i jako rezort zemědělství toto naplníme. Kolik ušetříte? Tak já to vezmu možná po částech. To první, co je potřeba říct, a to musí dělat a dělá to každé ministerstvo i ministerstvo zemědělství. Nejprve budeme šetřit na sobě. Nemůžeme jít jinam než na provoz ministerstva zemědělství a také na úspory, řekněme, na personálích. My jsme některé kroky už udělali teď v létě. V rámci systemizace k 1. červenci jsme zrušili 21 míst na ministerstvu zemědělství. Budeme v tom pokračovat a týká se to nejenom ministerstva jako takového, ale i všech podřízených organizací. Tak, jak já mohu teď říci po nějakých osmi nebo devíti týdnech v úřadu, tak určitě to není o tom, že bychom ohrozili fungování ministerstva nebo těch organizací. Je to o nějaké efektivitě práce a myslím, že to dokážeme velmi smysluplně, aniž bychom museli snižovat platy, to já opravdu nechci ani zaměstnancům, ale budeme opravdu nějak zefektivňovat, řekněme, provoz. Tak mi prozraďte, kolik to hodí, abych tak řekla. Tak tady to skutečně tato není. úspora, tato tato úspora v zcela upřímně tato úspora není o miliardách korun, ale je poctivé s tím začít. Ono jsme v situaci, kdy chceme dát dohromady veřejné finance, které jsme v nějakém stavu převzali, jak tomu já se nechci vracet. Ale teď musíme všichni v vozovkách přiložit ruku k dílu, takže my kromě těch personálí budeme šetřit na provozu těch 5 slíbených to zcela jistě jako rezort zemědělství naplníme. No a pak se samozřejmě podíváme i do těch dalších částí. Těch 5% u vás reprezentuje kolik peněz? Těch 5% v rámci toho provozu, to je u nás zhruba půl miliardy korun, ale teď mě neberte úplně za slovo. Ale ty tedy toto, půjdou toto tam, je, tam, mají To Toto už je v návrhu rozpočtu ministerstva zemědělství zahrnuto. Děkuji vám pro toto chvíli. Podívejme se, jak to bude s těmi miliardami, protože Petr převrátil a já mu přeju dobrý večer. Pro nás má informace vtělená dodat, Petře. Hezký večer, zdraví diváky. Tak pojďme se podívat, jak to minister financí Zbyněk Staňura se svými kolegy vymyslel. Ten rozpočet na příští rok 2024 počítá se schodkem 252 miliard. To by mělo být definitivní to číslo, na tom by se už nic měnit nebyl, nemělo. Otázka je, jak se to bude posouvat mezi jednotlivými kapitolami. Tak nejlépe by na to měla být obrana, která dostane přidáno takřka 40 miliard korun, což je dáno tím závazkem, že Česko bude vynakládat na dopravu 2% HDP. Polepšit by si také mělo ministerstvo práce a sociálních věcí o nějakých 27 miliard, což podle ministra financí Zbyňka Staňury je dáno tím, aby byl naplněn a dodržen ten standard a kvalita poskytovaných služeb že v sociálním sektoru. Pak už se ale posouváme do červených čísel. Ministerstvo dopravy o 16,5 miliardy méně. Minister Martin Kupka to ovšem obhajuje s tím, že nebude ohrožena výstavba nových kilometrů dálnic. Bude to ovšem mít svoji daň a sice, že státní fond pro dopra dopravní infrastruktury si bude muset dalších 30 miliard půjčit. Pak tady máme ministerstvo školství, které by mělo dostat o 11 miliard méně. Jak jsme ale slyšeli, Mikuláše Beka, ten mluvil o tom, že rezort by naopak potřeboval 11 miliard Přidat. Takže uvidíme, jak tam to nakonec dopadne. A pak tady máme už zmíněné ministerstvo zemědělství. Pan minister se zatím zdráhal mluvit o té úspoře, tak uvidíme, jestli skutečně to klesne o těch 4,8 miliardy korun. A teď se ještě podíváme na další plazmu, která nám připomene tu dnes už legendární tiskovou konferenci, na které byl představen konzolidační balíček společně s duchovou reformou a byly představeny právě také úspory v dotacích, které se měly týkat především ministerstva průmyslu obchodu, kde měly být dotace poníženy o 20 miliard, ministerstvo zemědělství o 10, doprava 6, místní rozvoj téměř 3 miliardy, školství mělo dostat o 2 miliardy méně, ostatní dotace 13 miliard. My už dnes víme, že ta čísla ale neplatí. Všechno je jinak, Ministerstvo zemědělství určitě nedostane o 10 miliard méně. Pan minister o tom bez sporu bude za chvíli mluvit. Mají to být nakonec pouze 3 miliardy, které se ušetří na hospodářství lesní a vodní. Zemědělci ti dostávají peníze především z evropských peněz. A pak se podíváme také na ministerstvo školství. Mělo dostat o 2 miliardy méně. Nakonec to bude méně o 9 miliard, což se propíše především v propouštění zaměstnanců ve školních jídelnách. Díky Petře, nemáme tu ministra školství, ale ministra zemědělství. Pojďme k těm vysokým miliardám. Už máte jasno, kde budete škrtat tyhle dotace? Ano, ty věci jsou trochu jinak. Já se to pokusím tady pokusím tady vysvětlit. Kromě těch úspor na nás samotných, to znamená na ministerstvu, na provozu a na personálích, tak se samozřejmě díváme i do toho balíku dotací. Já chci zúraznit, že to, co nechceme ohrozit, co investice. Máme tady skutečně, a teď si to musíme trochu rozklíčovat, máme tady podstatnou část dotační podpory, která jde skutečně z evropských peněz. Podařilo se ještě můjmu předchůdci dojednat právě v tom pilíři investičním. A ten opravdu zůstane zachován. Je to náš závazek v rámci strategického plánu a je to i můj závazek, který jsem dal. A tam je národní kofinancování 65%. Ono je jedno z nejvyšších v Evropě, ale to nejsou provozní dotace, to jsou opravdu investiční dotace, Takže tohle které půjdou do toho zemědělského sektoru a to zůstane. A já budu konkrétní příklad, aby jsme nebyli v těch čísel. Já jsem dneska byl na uh, celostátní výstavě Den zemědělce na Vysočině. Tam bylo obrovské množství moderní techniky, uh, techniky zaměřené na uh, precizní zemědělství, na to, aby zemědělci ušetřili, zároveň, abychom se také šetrně chovali k půdě. Ty uh, nové technologie, inovace drony mimochodem, uh, nebo autonomní vozidla na pole, uh, stojí obrovské peníze, ale my zemědělcům s tím pomůžeme právě prostřednictvím těch dotací, které jdou části z Evropy a z části z těch 65% z toho národního rozpočtu a ten zůstane zachován. To si za a... začal jste dobře a zkušeně, s čím jim nepomůžete, kde to uh, na provozu takhle první věc určitě nebudeme podporovat uh, provozní dotace, ty si myslím, že obecně křivý trh uh, já nejsem přítel tohoto této podoby dotační politiky. To, kde se potom podle mého názoru také nemá úplně cílit v rámci dotační politiky, tak jsou to třeba investiční podpora těm firmám, podnikům, společnostem ze zemědělského či potravinářského sektoru, které vykazují dlouhodobě solidní zisky. A já tady zdůraznuju, jsem dalek toho, že bych komukoli záviděl úspěch podnikání a zisk. Je to dobře, já jsem rád, když ten zisk oni jsou schopni potom reinvestovat do inovací, ať už to jsou potravináři nebo zemědělci. Nicméně, pokud někdo vykazuje dlouhodobě tento úspěšný, tyto úspěšné roky a má ten zisk, tak je schopen si určitě pomoct sám a nemusí tady být podpora, přímá podpora i investiční těmto velkým společnostem. Co říkáte na Zároveň, argumenty, které padají, kdy říkají, to je uh, trest za úspěch? Není to trest za úspěch, ne, ne, ne. Já chci říct, že to není tak, že bychom úplně hodili přes palubu, jenom říkáme, nedostanete příjme dotační prostředky, ale například přes program, který byl vypsán nebo bude vypsán teď ještě během září v rámci podpůrného graničního rolnicko-lesnického fondu program potravinář, tak je to vlastně typ podpory, abych ani neřekl dotace, ale podpory, kterou chci prosazovat v rámci sektoru zemědělství a potravinářství do budoucna, kdy nedáváme přímou investiční podporu, ale pomůžeme s úvěrovým projektem, abych to, aby to všichni pochopili. Zemědělec potravinář se jde pro úvěr bance a platí tu jistinu, kterou dostane splácí, ale my jako stát pomůžeme se splácením těch úroků. Krytí těch úroků to je něco, co všichni vítají. Tady jsme ve shodě s ministrem financí. Tohle to je podle mě budoucnost podpory v rámci celého zemědělského sektoru. Tedy, když to schrnu, 10,2 desetiny miliardy mělo se škrtnout v zemědělství na dotacích v příštích dvou letech. Bude to tak? Bude to tak, protože ještě můj předchůdce počítal, protože máme jednak státní rozpočet na ten konkrétní rok, ale vždycky počítáme také s nějakým střednědobým výhledem. Ten střednědobý výhled, to je představa, jak by měla vypadat rozpočtová kapitola v příštích dvou letech. A tady skutečně v tom střednědobém výhledu se pro rezort zemědělství počítalo s částkou 10,5 miliardy korun pro rok 2024. A to z prostého logického důvodu. Chtěli jsme podpořit právě ty metody precizního zemědělství, potvořit více program třeba Mladý zemědělec a další z těch národních zdrojů podpořit i investice do potravinářského sektoru a dalších. Bylo by to skvělé, já bych samozřejmě rád měl těchto 10 milionů k dispozici, ale současně dneska poctivě říkám, tyto prostředky k dispozici nejsou a to je to číslo, které se tady objevilo v té tabulce. Prostě takhle to je. Na druhou stranu, Nechceme ohrozit to, co, to, k čemu jsme se zavázali, a to je společná zemědělská politika, která platí jak pro zemědělce, tak pro potravináře, tak i pro lesní hospodářství, protože tam máme také velké závazky. Například obnova lesů po Kůrovci je něco, co nechci, aby bylo ohroženo. Spolupracujeme tady, spolupracujeme tady i s Ministerstvem životního prostředí. Budeme mít nějaké prostředky v rámci emisních povolenek, které můžeme využít právě i na výsadbu lesů. Dobrá, teď se spoustu. Lidí uklidnil. Stojíte v čele rezortu, chcete pro něj nepochybně to nejlepší. Jak se pak, jako takhle disciplinovaný ministr směrem k tomu rozpočtu, díváte na ty debaty, které vyvolávají, a řekla bych už v čase, kdy mělo být vše dohodnuto, například ministři hnutí stan. A hovořím teď o ministru školství, panu Bekovi, který naopak natahuje ruku a říká, potřebuji naopak 11 miliard a škrtat nemám co. Jak se na to díváte? Jakou náladu to vnáší? Do vlády v tuto chvíli. Jdete ostatně z jednání vlády? Já jsem přijel z jednání vlády, vracím se na jednání vlády, protože to téma, které tady spolu rozebíráme, tak teď velmi intenzivně řešíme. Zastupy. Mě tam teďka pan náměstek. Víte, já se přiznám, že nechci moc komentovat své kolegy ve vládě. Myslím, že někdy je lépe méně hovořit na venek a ty věci si vydiskutovat doma, vyříkat si v kuchyni a potom mít společně představit ten výsledek, který myslím, že bude ve schodě celé vládní koalice. K tomu výsledku dospějeme. Takže já to nechci úplně komentovat, nepovažuju to ze strany kolegů, kteří tímto způsobem nás úplně zbytečně dostávají pod tlak to řeknu úplně na rovinu, tak to nepovažuji za rozumné a šťastné. 252 miliardy, řekl Petr Fiala minulou středu, to je jistota a teď hovořím o rozpočtu na rok 2024. To platí. Vy tu jistotu podepisujete, ano, bude to tak? To tak je, to bylo vloženo 1. září. A co, když dojde do k tomu, a... že se některému tedy nekonkrétnímu ministru vyhoví, který místo, aby škrtal ruku natahuje, kde ty peníze vezmete? O tom je ta debata, s které teď jdete a do které. Zpátky. To je velmi jednoduché. My musíme, my musíme v tom případě je vzít někde jinde, v nějaké jiné kapitole nebo uvnitř té kapitoly. Je to, i, řekněme, o racionalizaci těch jednotlivých rozpočtových kapitol, ministerstva školství, zemědělství, obrany a podobně. Můžeme samozřejmě ještě se bavit o tom, zda daný rezort má mít tak vysoké výdaje, nebo jestli si pomůžeme někde jinde. Dobrá, co kdyby si chtěli pomoct u vás v rezortu? Bylo by ještě kde brát? Tak já zcela poctivě říkám, že nevidím prostor v rezortu zemědělství. To, že bych byl schopen být tím grantem, který přijde a řekne: Pane ministře školství, jakkoliv jsem samozřejmě duší a je pořád učitel, tak že bych teďka dokázal přijít a říct: Já vám pomůžu z rezortu zemědělství. To opravdu neumím. Naopak, my vedeme složité debaty. O tom, abychom dokázali skutečně mít pokryté všechny ty důležité položky v rámci rezortu zemědělství, které musíme mít. Je to kofinancování, jak jsem říkal, těch 65 Musíme mít zajištěné prostředky pro vodo. Vodohospodářské stavby, infrastrukturní propojování vodovodů, kanalizací. Jsou to nemalé částky a čekají na to obce a města. Dobrá, a ještě to budete muset vysvětlit těm, kterým budete škrtat ty dotace. Poslední otázka k tomuto tématu. Kdy bude zveřejněn finální seznam škrtů všech dotacích? Vy už jste ho nepochybně dal dohromady, tedy víte, co v něm je. Ano, já, já jsem tady hovořil o tom střednědobém výhledu. Ten výsled, výsledek bude zcela jistě zveřejněn a prezentován poté, co vláda schválí návrh státního rozpočtu na rok 2024, což bude do konce měsíce září.